Zdravím vás z terapeutického křesla jogy prožitku. Mnoho žen kolem 25-35 let mi svěřují, že prožili nebo stále prožívají promiskuitní období svého života. Generace dnešních třicátníků je vlastně první generací, která se narodila do svobody. Otevřely se nové možnosti poznávat svět a nebyl důvod se provdat za svou první lásku. I díky tomu si tato generace žen řeší v partnerských vztazích diametrálně jiná témata než jejich matky. V pubertě a rané dospělosti potkáváme své osudové lásky, skrze které se poprvé setkáváme s tím, jak moc je naše srdce schopné milovat. Milujeme tak, až zapomínáme na sebe. Pro svou osudovou lásku bychom udělali cokoliv. Většina našich maminek si svou osudovou lásku vzala, jenže my, holky svobody, jsme si nechtěli ve 20 vzít prvního chlapa, který nám zavonil. A rozhodli jsme se, že budeme objevovat svět. Nevědomky jsme tak vstoupili do karmických vztahů, do vztahů plných vášně, emocí, nezávislosti, které nás učí vymezovat si hranice a testují nás v sebeúctě, často dost drsným způsobem. Jak jednou vstoupíte do karmických vztahů, už obvykle není cesty zpět. Zapomeňte na rady svých babiček, které si vzali prvního, kterého potkali. Karmické vztahy jsou plné zábavy, vzrušení a uplakaných konců. Zranění kluci se navzájem potkávají se zraněnýma holkama, aby si navzájem ještě víc ublížili, nebo aby se navzájem uzdravili. Až když tyto ženy na dně emoční bolesti z karmických vztahů najdou svou ztracenou sebeúctu, sebevědomí a soběstačnost, otevřou se jim dveře dál a potkají svého životního partnera. Obvykle, když ho potkají, je to tak klidné a samozřejmé setkání, skoro pochybují o tom, jestli je to ten pravý. Absence výbuchů emocí, které prožívaly s osudovou láskou a v karmických vztazích, už nejsou potřeba. Z toho jsou tyto ženy často velmi zmatené. Je to ten pravý? Ptala jsem se jedné klientky, co bych chtěla od svého životního partnera. A ona jmenovala důvěru, otevřenou komunikaci a toleranci. Aby se necítila tím vztahem svázaná a bylo jim spolu dobře. Málo kdy ženy, které si už prošly bolavým promiskuitním obdobím, jmenují, že touží po lásce a vášni. Ne, že by to ve vztahu nehledali, ale už pochopili, že chtějí od životního partnera víc než jen kvalitní sex a oblbující přitažlivost. Touží potom být sami s sebou, vedle někoho, kdo je pro ně zajímavý tím, kým skutečně je. Dnešní třicátnice jsou první, kdo díky dostupné antikoncepci a otevřeným hranicím směli pustit úzdu svým vášním bez rizika společenské degradace a nechtěného mateřství. Žádná generace slušných žen před námi si promiskuitu dovolit nemohla. Přestaňme si to vyčítat. Byli jsme první, kdo tento svobodný svět ochutnával a byla to skvělá příležitost, jak se naučit jednat s chlapama na rovinu, bez sebeobětování, ponižování nebo bojovného povyšování. Tohle všechno jsme museli prožít, abychom na ty báječné životní partnery nebyli jako saně a uměli jim včas a sebevědomě říct, co se nám nelíbí nebo co si k nám nesmí dovolovat. Bez strachu, že nás kvůli tomu odmítnou nebo opustí. Abychom svým dětem mohli předávat funkční model partnerské sebeúcty, nikoli v ty věčné partnerské boje a manipulace, v kterých jsme vyrostli my. Takže holky, naučte se vedle těch pubertálních frajírků být sami sebou. Ať konečně můžete vystoupit z téhle peripetie karmických vztahů. Konečně sami dospějte, ať k vám může přijít dospělý chlap. Kdybyste s touto životní situací potřebovali nějak pomoct, určitě se ozvěte, budu se na vás moc těšit. Tohle téma je mi velmi blízké, taky mě pěkně potrápilo. Upřímně, holky, vzdechy typu, ty konečně přijde někdo, kdo si mě bude vážit, jsme promarnili v prvních láskách. Když si v karmických vztazích nevážíme sami sebe, bolí nás to a ta bolest se kupí. Každé odmítnutí i každá kritika nás úplně rozbije a my už nemůžeme. Do toho ještě ten společenský tlak ze všech stran. Už někoho máš? To, co se vám skrze průchod karmickými vztahy děje, určitě neberte na lehkou váhu. Zaprvé my třicátnice jsme první, kdo tím prochází a hlavně ty cizí muži zasahují často velmi bolestivě do naší intimity, jen proto, že jim to dovolujeme. Když nevyskočíme včas, můžeme taky zapšknout a skončit opuštěné v garsonce za třema kočkama. Přesvědčení, že každý chlap je stejný. Kde pak? Jen my neustále přitahujeme určitý typ mužů, protože jsme se zasekli.
protože jsme něco nepochopili, protože si nevážíme sami sebe, protože neumíme včas říct ne, protože neustále omlouváme to, jak se k nám někdo chová. Tak bacha na to. Makejte na sebe úctě, protože tohle není jenom o štěstí. Ahoj.